Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. Dámy a pánové, milí diváci, vážení přátelé, drazí pamětníci roku 1996, vy všichni, kteří s námi právě teď vítáte mladý nový rok 1997, věříme, že právě uplynulý rok byl pro vás šťastný. Věříme, že právě začínající rok pro vás bude šťastný. Proto vám chceme popřát, aby se vám podařilo zhubnout, aby se vám podařilo stousnout, abyste se šťastně oženili, abyste se šťastně rozvedli, abyste zdárně dokončili, co jste začali, abyste úspěšně začali, co začít musíte, aby ti, co zaslouží, zbohatli, aby ti, kdo zaslouží, schudli, aby platilo, že lump je lump, aby neplatilo, že dobrák je hlupák, abyste byli zdraví, aby se vám splnilo všechno, co si přejete, aby vás bavil svět, aby vás bavila Nova, abychom se tu napřes rok sešli a mohli si říci, panečku, to byl ale dobrý rok.